trawy aż po paty. Witaj się po wzduchu, nie ma i nie gry, nie gry poruchu. Na pracy, ale když už padla maj, hospodě si rádi zaspívaj. Jo, bo já jo, kuchu. Já jsem tady. Ten si bere zlobí. Chce pomáhat tatínkovi na stavbě. Je to pravda? Co, Davíku, je to pravda? No. Pak nechceš trénovat psaní? Pravě je to pravda? No. No, jen si všimnej, chlapci, já to tady mám všechno napsaný. Ale víte, má tam právo, že všechno trvá, že se se přimlouvá. Ty máš rádi všechno. Je to taky pravda, co s tím budeš dělat? Všichni tam jsou. Ale na peklo to není, že ne? Ale na peklo to není, že ne, Mikuláši? No, já si myslím, že tam už je to na hraně, protože lidi se opakují ženská. Slyšíš, Davidku? No, poslouchej, Mikuláše. Takže já si myslím, že to s tím pekmenu zaváhne. To jsme si do Prahu, máš kamaráde. Prostý běž bežotý, víš? A řekneš nám nějaký zvláštní vstup s Andělem? Budeš u mě? Tak povídej. Já nic neslyším. Já taky špatně slyším. Čertí, on je hodný. Čertí, jsme tady rozmluvili. Čertí, my to pojďme. Čertí, no tak. Davidek nám chce říct básničku a vy ho strašíte akorát. Máme tady Krýšu Kopečního a Hříchy, kamaráde, ty zlobíš, jsem slyšel. Mám to tady napsaný. Hříchy dáme ještě říct. Zaznamy máme tady. Poslouchej, Mikuláše. Jako tu to víš, Davidek? Ale poslouchej, Čerte, Čerte, počkej, já si potřebuju popovídat prvně. Čerte, nech toho. Ale Kryšel, Kryšel, ale poslouchej, Mikuláše. Mám tady napsáno, že se vstykáš, je to pravda? Ne? A hodně, víš? To je, když koukne, jak hřeje. Malinko to nebylo čišťo. Že? No? Spinka. Ale koukneš tu? Tady je hele Mikuláš, podívej. Já si to musíš na pamat. Krištuku, co? Zlobíš a neposloucháš? Hele, Mikuláš Anděl. Já to tady mám všechno napsané. Co zlobíš? Je to pravda?
No, asi je. Mlčení znamená souhlas. Zlobíš, vy? Že umíš chodit na noční. Pěkně papáš sám. Co? Napapáš se sám pěkně? A co maminka? Vaří dobře? Řekni, já si uvařím sám. Maminka taky zlobí. Jo? No na maminku to taky budeme mít nějaký hříchy. Tatínku. Co maminka? Zlobí hodně. Anděli, máš pan Krištůvka nějaký dáleček? Co jsi dostal? Tak to si byl asi hodnej. Nerozumím! Ano! Já neslyším! Ano! Ano, co? Hele, čerti, čerti! Já tady mám jednoho adepta do pekla. Kdo to bude? Tady ta slečna nám zlobí. Tak si ji vemte. Ne. Pošli, dada. Já to mám valentita. Už si beru. Kým to rozvážu? No a další tady mám Amálku Markovou. Je to někde Amálka? Amálko! Amálko, neboj se nás! Neboj, a dílej, Amálko! Jsme hodní, neboj se! Amálko, neboj se! A Malko, neplakej, no nebojte se. Mám vůbec prostě zlobí, Malko? Jen je řekni ty hříchy. Jsou jasný. Zlobí stejně jako maminka. Neposlouchá, styká se. Úplně celá maminka. To je jasný. Mám to, hele, nekoukej mi se. Čerti, další skráp ude do pekla. Mně se zdá, že ty maminky zlobí více jak ty děti. Já to tady mám taky napsané. Ale mám zase Amálku. Já jsem takhle pohrnu. Pohrnu čerti, vy. Čerti, Dominička Lehejčková, prosím. Čerte, já tady mám napsáno, že se Dominička steká, zeptej se, jestli je to pravda. Steká se! No, Domčo, povídej po pravdě. Já neslyším. Já jsem taky nic neslyšel. A Jirku, ty to slyšíš? Čerte, a taky házíš hračkama na zem. Stekáš se, Domčo? Hračkama. Jo? A co hračky neházíš s nima vozem? Domčo, povídej. Povídej, Čerte, co je to? Je to pravda? Jo. No, a co s tím budem dělat? No, Domčo, tak slib, že se polepšíš, řekni, že budeš hodná. No ale slíbit nestačí, to taky proto musíš něco dělat. No, a co uděláme? Něco dělat? No, děkuji zajímavé, co, Domčo? No, přestanej se stekat a házet hračkama. Jo? No ale tak, abych nebyl jenom u těch špatných hříchů, mám tu jako nějaký pochvaly pro tebe. Že nenosíš plínky a už nemáš dudlík, takže to už jsi velká holka. No. Co, taťko, je to pravda? Je to pravda, no. Už je šikovná, no. Je šikovná. Ale Domčo, ten čert se ti líbí, nebo čertu, jestli nějak líbíš, aby se ti nevodnes. Ty nemáš dudlíka. Aby se ti nevodnes. Nemá dudlíka, čertu. Tak to je dobrá, vy to ji asi necháme, co? Ale já tam vidím ještě dvě řádky. Dva čtverečky. Nebo kuličky, já to nepoznám. Dobře, já myslím, že to ještě tady mám, že se dělí o jídlo. S kým se dělíš o jídlo?
S tatínkem nebo s maminkou? Tak mi kousek dej, už jsem 300 let nejedl. Čert by si kousek jídla dal nějakýho? Nějaký kus slobásky nebo něco. Nebo nohu. No. Řeckou nohu, kolego, máš nohu. Já myslím, máme nohu. Já myslím, že dobře si pošla o kousek teda. Tady, takže budeš ještě poslouchat. Andílek ti dá nějaký balíček. Tak se říká, Adamčo? Díky, dneska se děkuju. Tak, vidíš, já doufám, že to máš se mi líbí. Máma, firma, holky, to by mě nejno. Sereska. Máma, je krňářka, co? Co to máme za zvíky? To je skoro na peklo, jak to tady vidím. Na peklo? To ne, no, určitě ne. Rozčiluje se. Já prosím, no. Zbytečně, ale zbytečně se rozčiluje. Je nepořádná. Vypadám tam. A neumí poslouchat. Přesně dělá. Neumí poslouchat, protože všechno se jí musí opakovat třikrát. Je to pravda, Teresko? Adam. Ale za to umí krásnou básničku. No tak krásnou básničku, a umíš krásně vařit, dobře. Ale to není čert. Jestli umíš vařit, tak čerti by si tě vzali do pekla. To bych nepotřebovali. Oni potřebují nějakou šikovnou kuchařku. Co, neumíš vařit? Co je zrovna smůla, čerti? Co budeme teď jít? Co ty děti dneska umějí? No ale zase nějaký pochvaly tady máme. Já to neřekl básničku. Ale tak... Řekne prvně si poslechne básničku. No to jo. No to je pěkný. No, to čerti. O trochu to vylepšila teda. Popněkčilo tě to? No, já zrovna jsem dostal chuť na ten guláš. Co kdybyste jí tam vzali do toho pekla? Ale řekla to hezky, ale tamhle menší ještě tam menší. Počkáme. No tam ta menší to tady má taky. Ale počkej, ještě které se tady máme, že se dobře učí, je to pravda, že se dobře učí? Co máš za známky? Samý jedničky a jedna mínusky. Samý jedničky a jedna mínusky, no tak to bude šikovná po mamince. Studijní typ. Na kusterku nebo pětku. Ne, fakt nemá žádnou pětku. To bychom potřebovali, a poznámku nemáš žádnou? Ty nemáš žádnou poznámku? A co razítka dostává? To je podplacený. Čerti. Ale pošle jen prasátky. Parákovky. Samý hvězdičky. To mě neříkáš. To mě vyklíkání neodneseme snad. Čerti, tady se nechytáme, čerti. No zkusíme, Radušku. No, Raduško. Tady to bude asi horší, co? Ne, to je úplně stejný. Je to úplně stejný? Jo, taky zlobí jenom občas. No, tak to tady zlobí všechny děti jenom občas. Oni ty maminky nějak moc chránějí. Je tohle to. Já bych si vzal všechny maminky. No, já taky myslím, že by maminky měly jít do pekla. No, já myslím, že ani tatínci by to možná taky snesli. Ne, ne, tatínci jsou moc hodní, to tady všechno mám napsané. To jsem viděl v té knize. Mikulášičky, ty to jedinej umíš. Já jdu číst. Vám tady napsáno, že taky neposloucháš a všechno se ti musí několikrát opakovat. Je to pravda? No a proč to děláš? Proč neposlechneš rodiče hned na poprvý? Vylepšíš to? No jen aby si neslibovala. Slib to čertovi, mě ne? Čert tě hodně. No nic, a řekneš nám nějakou pásničku? Jo, tak povídej, to my si rádi poslechnem. No tak to je moc hezký. Čertě, líbilo se vám to? No nám už čertě všichni nechli. Jak to? Na tebe byl čert zlobivej, co? Všechny bolí. Na srdeče. No ale Adinko, já tady vidím, že ten čert tady byl jako.
na správném místě. Protože nějaký hudíky tam jsou. Co tati? Tati zlobí. Maru. No. Maru a tati zlobí. Čerte. A řekni, čerte ti pryč. Adinka říká, že Maru a tati zlobí. Myslíš, že to je pravda? Tak pojď, čerti, jděte pryč. Adinko, čerti, jsem poslal pryč, jo? Anděli, kde seš? Kde máme Anděla? Anděl nám odjít do nebe. Adinko, domů půjdeme domů. Mám tu napsáno, že se vztekáš, je to pravda? Co? Maminko, je to pravda? Jenom trošku, no jenom trošku, takže to pravda je. Ne. A občas je jak z divoký tvaje. Jseš jak z divoký tvaje, ne? Co? Jsem hodná. Anželku, tady máme velký slzičky. Už je tady andílek. Už je tady andílek. A donesu ti něco andílek. Adinko. Adinko, tak my tě nebudem dál trápit. Mám tady nějaký potravy a ty už asi číst nebudu, když to tak vidím, co? Řekni, já jsem hodná. No, my to tady vidíme, že jsi hodná. Eliško, já tady mám napsáno od loňska, já si tě pamatuju. Tebe bolely nožičky a tobě něco dělali s nožičkama, už tě nebolej? Je to pravda to? Ne. Už máš nožičky v pohodě? Neboj se nás, my jsme hodný s Andílkem. No já hodný nejsem. Čerte, počkej zatím. No Eliško, mám tady na tebe napsáno, že odmlouváš a vztekáš se. Co nám to bude? Taťko, je to pravda? Je to pravda? Je to pravda. No ty tatínci, ty jsou lepší, maminky ty je chránějí a všechno zapírají, ale tatínci ty řeknou pravdu. Ne, mamky. No. Ne, mamka to ne. Mamka a taky si nerada češeš vlásky. Tak jí oholí milová. To tady mám? Já to tady mám všechno zapsaný, to musí být pravda. Tak proč lžeš? A ještě lže ke všemu, to tady mám hned na dalším řádku. Půjdeme do toho pytle. Asi budeme muset. Ne, tak ale co lžeš, Eliško? A taky tady mám napsáno, že nechceš dělat domácí úkoly. Jsi někdy, viď? Mám. No, koukni, čerti je nedělali domácí úkoly a jak dopadli? Šli do pekla. Já vím. No ale tak, abych nebyl jenom u těch hříchů, mám tady nějaký kladný věci, nějaký pochvaly. Všechno tam má. Že pomáháš doma. Jo. Staráš se o mladší ségru. Staráš se o mladší ségru. No tak nebreď. Je to pravda? Tak. A když se ti chce, tak umíš i jako moc hezky uklízet. Je to pravda, že si hezky uklidíš pokojí? No čerti, je to na pováženou tady. Tady jo, tady to je na pováženou. To na začátku toho limi, máme tady vám za hlou. No, mají to tam napsaný. Čerti. To si budem pamatovat tam. Čerti, letos to ještě k tomu není. No ale to nahraní. Zaměříme se. Budeme jí sledovat. Eliška otrubo. A když bude zlobit? Hlídat to budeme a příště se rozhodne. Hoj! Eliško, ale umíš nás obásničku, co bys nám řekla, aby to čerty obměkčilo? Čerti, musíte být ticho, aby byla slyšet. Tak povídej. My kůže.
plaši, kdo to tady, děti straší, kdo to tady, kdo to tady. Kdo to tady přičím, že tě zem, a kdo to přišel sem, rohatý, rohatý, s kožichem až na paty, rohatý, rohatý, čemistý a paty. No čerti, co myslíte? Já si myslím, že to bylo hezký. Že by vás mohla obněkčit letos, co? Tleskat nebudeme, to po nás nemůže chtít. Tleskat nemusíte, čerti. Ale obněkčit by vás mohla, abyste si jí do toho pekla nevzali, co? A jsme měkký. Už do nás nic není, posledních tohle. Jak jsou čerti hodní, ale oni si dají pozor. Příští rok. A on na tebe koukne? Dávej si pozor. No. Ještě jednou pokazíš naší důvěru. Ještě jednou! A máš slovíno, děvenko. Pamatuj! Pamatuj! Čerte, dobrý, jo? No čerte, ještě tu máme druhou, ještě tu máme ségru. Oni jsou dvě z té familie, no to je sebranka. No ještě tu máme Madlenku. Tak to Ališko, prosím. To vypadá vodost hodně. Je hodnější, je hodnější. Vždy ty tomu rozumíš, na rozdíl od nás, blbců. Těch hříchů tady mám jí. No máš to jen tak. Ale taky trochu neposlouchá rodiče, je to pravda? Maminko, co? Je to pravda? Tak tohle je první maminka, která mluví pravdu, čerti. Taky tady mám napsáno, že nechceš moc jíst. Tak mi to nechce, jen dobrutky, víš? Jenom dobrutky. No. Nepápáš masíčko? Masíčko taky nechceš papat, ale masíčko je zrovna dobrutka, to bys měla. No a pak tady mám napsáno, že ráda lezeš někde po vejškách. Horolezec. Co, ty budeš takový malý Tarzan asi, co? To budu. Madlenko, neboj se, my jsme hodní. Čerti jsou zlobiví. Nás se bát nemusíš. Neboj. No a pak tady mám taky napsáno, aby jsme nebyli jenom v těch hříchu, že si po sobě umíš je hezky uklízet, maminko, je to pravda, že si po sobě hezky uklízí? Takový náš malý kutička. Jo. No a pak tady mám, že umíš pomáhat mamince s nádobí. To bych chtěl vidět. To čertům by se taky líbilo, kdyby jim někdo uměl nádobí. Já jsem říkal, že to ne, tak za vás to dělá stroj, tak to ještě v pekle nemají takový novodobý vychytávky. Mejou ty zlobivý děti. No, to mám tu mejou vlastně zlobivý děti, to je pravda, čerte. No, tak co? Andělku, máme co s tebou, nějaký, no? Ty pro nás nejsi. Taky nejsi. No, je to ještě malinký čerti, ne? Co byste tam s tím dělali? Tak vtečně? Práci tam dělat. A se tak nezlobí, no. To jsou tady horší. Máme tady Liborka, malýho a Lucinku. No, čerte, já tady mám napsáno, že se perou. Tak to se můžete brát takhle. Tam se brátí. A Lucinka, že moc kouká na pohádky a nechce dělat něco jiného. Je to pravda? Tatínku, co? No je, vej. Koukáme hodně na pohádky, a Lucinka. V kostičku. No tak se. Au. Tam máme kalenu, kdy to budeš koukat. No a ještě tady mám napsáno, že nechceš moc papat. A to já zase rád si dám malý. Lucinko, je to pravda, že nechceš moc papat? Musíme víc papat. Ty říkala, holčičko. No neříkala vůbec nic, čerte. Ona úplně mlčí. Umíš mluvit? No to tady mám napsáno, že vůbec umím. Tak něco řekne. Lucinko, řekneš nám něco?
neřekne. No, aspoň promluvila, kdo neví. No, ale řekne nám nic víc. A jak se jmenuješ? Řekni nám, jak se jmenuješ. Ne. Co? Tak já jdu do pekla, ale řekni to, jak jsi jdu spát. Tak já pošlu čerty pryč, jo? A řekneš mi to, jak se jmenuješ? Mikulášovi to můžu říct, jsem to neřekl. Já jsem hodnej, povídej, jak se jmenuješ. Ale... Ne. Čerti? Čerti, Lucinka nechce mluvit. Dumpe! No tak, ale nějakou básničku nám řekneš? Neřekneš nám básničku? Na to jsi asi malá, no, tak my tady pro tebe něco budeme mít. Mamka vezme pro Liborka. No ale mám tady napsáno i, že to, že umíš hezky uklízet. A že pomáháš mamince a tatínkovi. Co tatínko, maminko, je to pravda? Jo, je to pravda. Pomáhám. Pomáháš, víš? Dílně pomáhám. A tatínek má dílnu, jo? Dílčinko. To bych chtěl i čertě vidět asi dílnu. Těm se to bude líbit. No a teď tady máme Liborka. Tak to ty lupne. Zlobí. Řekneš nám něco? Řekni zlobí. A bojím se. Bojím se. Na Mikuláše nemusíš. A on se bojí toho čerta tady. Jo, on je za váma. No. Vesměs si byl hodný, ale mám tady napsáno, že se spral se ségrou. Je to pravda? Maminko pere se ze ségrou? Je to pravda, vy? Ale jenom trošku. No, jenom trošku. To je další maminka, co se nám snaží lhát, čerti. No tak, to je maminka sama. Tam je to, tak? Kdo koho bereme, starý nebo mladý. Ať máme na to něho. Ať máme splního. Jinak na Liborka tady moc hříchů nemám. Podívej se pořádně, velebný pane. Já jsem si koukal pořádně, když on je ještě malej, vej, tak on toho nemohl moc províct. To se tak nedá říct. Si to do ručky, jo? Co, maminko? Dobrý, on je hodnej. Je hodnej. Tak andílek vám dá nějaký balíček. Vezmej si balíček. Ne. Vezmej. To jsou sladkosti pro tebe. Čerti, ty jsou chlupatý, od hlavy až po paty, lítají si po vzduchu, nemají nikdy, nikdy poruchu. Na práci, ale když už padla maj.